Zde tady ale a já vás vítám u nového videa. Tentokrát je to začátek nové série a to je můj vlastní server. Pokud budete mít zájem, hoďte odběr, like, sdílejte toto video a komentujte, no a já jdu na to. A dnešní mám tady i s sebou hosta, je Bystron, ahoj. No, ahoj. A budu rád, když mu hodíte follow na Instagram. No a teď konec keců a jdem hrát. Tak jo. Problém. Máli vesíčan. Kámo. Let's go. Ježišmarja, já nemám ani kámen, kámo. Já mám 17. Já nemám žádný stony. Počkej, já nemám drafťák. Já už jsem jak matem, zase musím dělat další drafťák, to už je třetí. Kámo, já mám tak chleba reálně. Tak furt lepší než matem, který asi potřebuje na natáčení nebo 40. crafting table. Mám tak a 5 chleba. Jo? Takže jídla mám dost, doufám, že si nechci. Ne, prase. Tak tak, když se do toho baráku leze, zase ho obejdu celý, než zjistím, co na něj. Počkej, proč mají měď? No ne, jako nabídnu si. Že jo. Počkej, crafty. Tak už mám tu tavící pec, nebo jak... Blast furnace. Mám ten inventář, bomba. Tavící pec jsem sehnal, nevím proč mám někdo v češtině, asi ho tak nechám. Okej. Okay. Ježišmarja, já jsem místo krumpáče mě... Nebudu se vyjadřovat, možná jsem se měl nastavit postel, co? A nebo nejí zabíjet Iron Golema. To je když se překlikneš inventa v hotbaru. Tady je spawn, to vím. Je... I am dead. Je 19.4, bratře. Můj kamen nástroje, ne! No, taková pěkná džura tady, no. Víď. Našel jsem takovou menší džuru do země. Vajdevej. Jo, už tě vidím. Počkej. Tamhle s tímto směrem je džura do země. Jo, no. A velká celkem. Kamo, já mu teďka se musím... funguje sensor jako klasický... písek? Teda klasický kámen asi nefunguje. I don't think so. Hmm. Tady jsme... Au. Sorry. Takže ty máš bloky, no. Měli bychom se začít koupat každý někudy jinudy radši. Jo, no. Kamu. Počkej. Kámo jo, je tady kejvka. Dopr... Vylez, dělej, máš bloky. Kure. Ne. Pozor. Dva, tři na jedno hodec. Zombie dole. Počkej. Jedna a půl srdíčka. Chcípni. No, já mám taky jedna a půl. Teda měl jsem. No, výborně. Výborně. Tak, zas a znova. A lépe. No tam seš. Což je za tebou, hej. Kde seš? Tady. Nazdar. Nazdar. Hej, ale tohle je jeden z nejhorších spawnů za mě. Jo, poce. To je památné místo. Tady poprvé v mém případě na tomto serveru vybouhnu creeper. Very good. A ty další. Kamo. Hele, jaká je šance, že se to stane, mi řekni.
Já nevím, kámo, já prostě, já si jen tak jdu a říkám, hezky, a pak jenom prostě další ten kro, ten groper a já potom, a ten creeper. Mezi to můžem, hele, tady bych se jí zabydlel klidně, kdyby to nebylo v půšti. Jo no. Ta díra. Takže zase kámo asi už po třetí. No ale zase tu máš dřevo, že jo, hned vedle půště, což je dobrý. To je dobrý. Sorry. Kostlivec! Pomoc! Vača, vača, vača! Kde? Cíp, jestli dobrý. Budem si pinkat? Nice, dobrý. No, mám dvě kosti, škoda, že to nejsou vlhci. Jo, že? Jo, no. Protože jeden, normál. Já bych umíloval tady zbytek těch dříz. Okay. Že zbumíl. Kámo, to je dobrý. Kostlivec měl výborný aim. Jo, no. Kdo mě zaspinguje na tom Discordu někde? Kam si jsou teď... No, potom co jsme teda vykraftili loďku, znovu jsem se sebral věci, jsme teda nakonec vyrazili na oceán. Doufali jsme, že najdeme nějaký lepší biom, než byl jenom břízový les a poušť. A ano, tak se i překopivě stalo. Nyní jsme propali kolem pouště, pak kolem vzácného stromu z té 1.18, co přidali azelky, pak jsme propali kolem mesa biomu. A nakonec jsme zakotvili v poušti.
A už jde po mě. Ne, pojď, máme na pár, končíme to mini utopením. Se. Nice! Golem zabit. Bystron utopen. Jo no. A já myslím, že tady bych to pro dnešek utnul. Jo no, taky si myslím. Kámo, 4 irony, 5 ironů z něho vypadlo, kámo, co je tohoto zase? Počkej, zase? Zase, prostě! Tuf. What the fuck, kámo? No nic. Doufám, že se vám vidlo, jak jsem říkal na úvodu, dejte tady Bystronovi follow na jeho Instagram, kde můžete dát každopádně... Který bude v popisu. Přesně tak, v popisu bude i můj Instagram a ještě samozřejmě nezapomněte dát a like na tohoto video a odběr na můj kanál. Že mým se město odběratu do konce roku, tak bych byl moc, takže bychom to této magické hranice dosáhli. No nic, a pro dnešek se my oba s váma už definitivně loučíme a zase za týden. Čus. Ahoj.